travička. Sí. Dodinku! O, drahá! Servus, Rados! Dobrý večer. A drahá, tak už mě máte tady. Poklona. Travičko, travičko. Přivedu vám nového tanečníka, to budete koukat. To jako někdo skrz mapu? Jo a ne. Dodinek je takový tajemný. A co? Kleci hulákáš, ale kočky se bojíš, co? Hezky, prvítel. Jeden uhlák nemusí stačit. Dělá se venku psí zima. Tomuhle říkáte zima? Ležet v 17. roce pod Taranovičí v zákopech, to byste teprve mohla mluvit o zimě. O válce vím náhodou svý. Muž mi přišel z vojny domů, ruce v kapsách. Na práci nebyl k mluvení, jen samý kamaráčovty a hospody. Oni tam na něj čekali, aby je osvítil. Pak něm chytla kořálka a bylo to. Jako dneska ho vidím, jak leží na smrtelný posteli. Ty ručičky zlatý, co nechtěli dělat, skřížený na prsou. Ještě mi povídá, Kristýnko, já bych měl chuť. Jářku, nač bys měl chuť? To už mi neřek. Co pak je to platný? No právě. Dobré ráno. Dobrý. Dobré ráno, pane Hustolesi. Vyspala se, Jarmilko? Děkuji krásně. To rád slyším. Spánek je poloviční jídlo. Dobré ráno, vážení. Dobrý. Dobrý. Zase je tady nesnesitelná temperatura. No jo, no jo. Tady se ukládá o mé zdraví. Sedět celý den v takovém hýsu. Hlavně, že je teplo. Teplo je poloviční jídlo. Jo, dostal Matýsek čerstvou vodu. Jo, ale říkal něco o pivu. Štík muž, ten taky trefil domů, akorát když šli poctiví lidi do práce. Ten už jinačí nebude. Tak co? Všechno v pořádku, ustali si? To se zase někde celou noc vysedávalo. Co tím chcete říct? Vůbec nic. Co se tady taky dá říct? No proto. Ano, ano, do práce. Do práce, och. Ustresi. Jíte rád bramborovou polévku, Hustolesi? Rád, pane šéf, proč ne? Ovšem, polévka z husích drůbků. Mastná, tak akorát. Jen jsem tam očko, aby na ní plavalo kořeněná ani málo, ani moc. Taková Ovšem, upozorňuji vás, příteli, že husí polévka nesmí být s rýží, ale s kroupama. Aby byla jasná. Výtečná polévka, pane šéf. A víte, že zrovna dnes
bych si takovou polévku dal? No, to se vůbec nedivím ve vašem stavu. Co tím chcete říct? No, co bych tím chtěl říct, je podat nějakého vyptávání. Že jste zase někde ponocoval, teď z toho máte těžkou hlavu a myšlení na husí polévku. Což? Máte z toho, že se nedržíte zpátky ve vašem věku. No Hustoles, co si to dovolujete? Kde já jsem... Maneše. Kde já jsem ponocoval? Kde? Co pak jsem nějaký zhýralec? Teď já nespím celé noci, tak pořád přemýšlím, aby se můj personál měl dobře. A on se mě, uličník, stará, bude dělat nějakého flamendra, že se nestydíte. Hustoles. Jen počkejte, až tady nebudu. Špendlíčkem budete hrabat. Jak já si taky vždycky říkám, kdyby si mě radši pánbu vzal, co já si tady s váma užiju. Tak. Hustoles. Kdyby se na mě někdo ptal, tak se mám... Máte důležitou konferenci, já vím. Tak měl by skočit pro tu polívku? Já od vás žádnou polévku nechci. Vy jste nemlich jako to malé dítě. Musíte pojíst, abyste opět nabil ducha. Ne. Tak mám pro tu polívku skočit. A nepotřebuji vaši polévku. No dobrá, no tak ne, no. Tak ji přineste. No, a nemohlo to jít bez mluvení, pane šéf. Syn mi píše, přijede. Podívejte, vyrostl pachlek jeden, co? Pravdu. No jo. Ale slůvkem šetří, to je teda hruza. O práci to jo, to vždycky, ale jaké má vztahy, kam si večer zajde, takové ty normální věci, tak o tom se nezmíní. No jo, ale opravdu, takový charakterní, celý pan šéf. Jo, myslíte? No. A já myslím, že společnými silami naši firmu pozvedneme. No, bude to potřeba. Poradil a dohlédl. No, dohlédl. Já vám řeknu, že někdy má toho člověk opravdu až nad hlavou. No, to vidím, ne? Já jsem nelitoval prostředků na chlapcovo vzdělání a teď nastal čas, aby přišel a nastoupil do práce. No, co bychom tak litovali prostředků, ne? Vzdělání je síla a vědomosti jsou moc. Všichni si přece přejeme, aby závod zkvétal, že? Jistě. No a když to stále jaksi nešlo a... Co nešlo? No, musí to jít s novým pánem ponovu. Co s novým pánem ponovu? Mladý pán se vrátí s hlavou plnou učenosti. No to jo. A tady se dorazí. Hm? Já si vemu pěkně do parády, tohle dělej, tohle se vyvaruj. Ale počkej. Já sám. Haló, kdo tam? Je pak mládí. Není možná. Žít si to nedal. Klaním se. Ale až poznáš, jak má Hustoles těžkou ruku, ke škodě ti to nebude. Cože? Že jsme nevyrovnali? Ne, no tak to je nedopatření. Ne, samozřejmě, ano, já se postarám. Ne, samozřejmě, ano, já se postarám, ano, spolehněte se, ano, klaním se. A poručení vaší paní Choti, klaním se, samozřejmě spolehněte se, ano. Tak tohle teda opravdu nejde, aby si na mě kdekdo otvíral hubu. Tak co ta polívka? Ale já je srovnám, to teda budou koukat. Tak chcete tu polívku nebo ne, už jste vážně, nejsem moudrej. Nechci. No, tak já pro ní jdu. Nestrpím ve své kanceláři žádné zvířectvo. Vypustit, odstranit, utratit.
Máte to hezky útulno. Vlastně je zvláštní, že se zpěvné ptactvo v kanceláři obvykle netrpí. A kde ho mám mít? Doma mi ho nikdo neošetří a přece nechtějí, aby to ubohé zvíře doma zašlo. Chráň Bůh, já jenom jakože... No proto. Hodně práce, co? Syn mi napsal. Přijede. No a co, až přijede, no, tak to bude. Kdyby radši nezdržovali. Teda. Salus nás tlačí. Ale. Je splatná ta Nigrinova směnka. Ale teda, s tím oni si hlavu nelámou. Teda, já na vás tak mírně a vy, místo abyste člověka potěšil, tak... Já jim toho říkám ještě málo. No, ale... Firma jde od 10 k 5, ale aby se pak jednou řeklo, Julínec, ved knihy a podívejte, kam to dotáhli. U toho já nebudu, u toho já být nemusím, u toho tedy ne. Zdravíčko, panstvo. A pan šéf osobně, co tak brzy po ránu? Stalo se něco? No, jestli se nestalo, tak se každou chvíli stane. Kdy vám začíná pracovní doba? Přece byste se nezlobil, šéfe. Huntovat se, rozčilovat se kvůli pár minut a mnou znejte to. No, ono totiž je tady spousta práce. Mimochodem, šéfe, Arizoně je ohromná žába. Opravdu? Figura, vlasy, oči, měl byste to očihnout? Syn mi přijede zítra. Jo, zítra. Zítra musím vypadnout o něco dřív, mám totiž ve Špindlu důležitou konferenci si s tou dámou. Tak když budete s prací v ažuru, nešlo by to odložit? Vyloučeno. Teda to už přestává všechno. Ale nepřejte si, až mě dojde trpělivost. To budete koukat. Se teda bojíme. Tatínku? Tatínku? Jiří, synáčku! Vypadáš skvěle, skvěle! No, vy taky vypadáte dobře, tatínku. No co pak o to, že bych se cítil na svá léta, to se teda necítím. Taxi, taxi! Tu máte. To je všechno. Byl jste odměněn přesně podle tarifu, s ničím dalším nepočítejte. Počkejte. Nečekejte. To přece nemůžete, tatínku. Peníze kazí charakter. Já jenom jakože... No jak myslíš, Jiří? Taxi. To už v Praze přestali jezdit tramvaje? Celá nebožka, maminka. No jo, ono se řekne, mladý přijede. Ale co z toho vyplývá? Však vím, jak ta dnešní mládež vypadá. Kouska solidnosti to v sobě nemá. Starej nemá pojem, jakou starost si váže na krk. Ale my ho v tom nenecháme. Na Ustolesa je spolek, to je marný. Jo, pane Husteles, přinesou mi jogurt. No jo. To je křiku, jak o božím soudu. A mě párek, prosím. Ano, Jarmelko. Já bych si dal fernet branku. To je pořád nějakého vymýšlení. Dostanete každý párek, nacpěte se a dejte jednomu pokoj. Vždyť věděj přece, že jsem vegetarián, ne? Vaše vina. Buďte jako jiní lidi a bude všechno v pořádku. Zpromiňte. Pánové, sesedněte se. Prosím, tatínku. Ne,
Já postavím, není co. Posaďte se. Ale jen si sedněte, máte to placeno. Ale jen seďte, tatíku, seďte. Ale... Dáma je mladá, ráda postojí. Až se uvolní místo, usedne, prosím. Netlačte se! Co je, tatínku? Kam pak? Ale... Vzpomněl jsem si, že mám důležitou konferenci. Konferenci? Teď? Uvolněte východ. Jak jste mohl zapomenout, že máte konferenci, tatínku? No a teď jsem si právě vzpomněl. No. Tatínku. Dovolíte, madam, abych vás aspoň na chvilku zbavil tohoto břemene. Trápí mě, když se taková rozkošná dáma tolik namáhá. Zkouším si představit, jestli to není moc smělé, jaké asi kousky vaší garderoby držím ve své ruce a dovolím si doufat, že je jednou uvidím docela zblízka. Pepčo! Co je? Tady pán povídá, že mi vezme kufry. Když má tu potřebu, veze všeho. Ale já... No... Ať máte něco do druhé ruky. Stranu rovnováhy. Je. No tak, kupředu, mladíku. Nemáme času na zbyt. To bylo furt hr. A najednou prr. Ano, jo. Dobrý den. Jsem Štork. Jaroslav Julínek, účetní, klaním se. Jarmila Králová, sekretářka a písařka. Nás těší. A vy jste kdo? Já. Nějakej Ferry Strnadel, kandidát inženýrství. A vy, jak na vás tak koukám, vy budete mladej od našeho starýho, že ano? Slečno, pište. Bude to s hlavičkou? S hlavičkou. Pan Ferry Strnadel, kandidát inženýrství, zde. Na vlastní žádost vás okamžitě propouštíme ze služby. Datum, podpis a tak dále. To je jen taková legrace, že jo? A tohle je... co? Toto zde, to je Matýsek. Tak to je Matýsek. No, máte to tu. Pěkné, takové útulné. Promiňte za prominutí, jsem osamělý člověk. Mám malý byt, nevlídný, můj domov je zde, v kanceláři. Já nikoho nemám. Podívejte, já vás chápu, pane Matýsku. Julínek. Ale tohle zde nemohu trpět. Doufám, že si to odnesete. I Matýska? Především Matýska. Dovolil bych si upozornit, že váš pan otec vždycky říkal, že to mám jako definitivum. Tak... Ven. Nalakované nechty. Nemám rád, když má můj personál nalakované nechty. Doufám, že to vezmete na vědomí, slečno. Fajfku.
Pán Bůh s námi. A zlý pryč. Konference neměla pozitivního výsledku. Do jednání zasáhly rušivé živly. Během vaší nepřítomnosti jsem učinil drobná technická opatření. Doufám, že je schválíte, tatínku. Jaká? Vyhodil jsem tu figuru s dýmkou a lyžemi. Mladého Strnadela? Vážně? Jak jsi to dokázal? No jak? Řekl jsem mu, aby šel, a on šel? Zajímavé. Už jsem se mockrát nadechl, že mu to řeknu. A pak se najednou slyším, jak se s ním bavím o lyžích a... Já hold nemám to srdce. Však on bez chleba nezůstane. No co pak o to, na burze si jeho otec vede znamenitě. Ale přece jenom... Co pak? No, nic, nic. Tak, už je to tady. Už se to nese. Páreček a houstičky pro slečnu Jarmilku, prosím. Tady máme jogurt pro pana účetního, prosím. A ferny branka pro pana Strnadela. Co je? Už je tu. Jože. No, mladej. Mladý pan šéf. Jo, mladý přijel. Mladý je tady. No, tak to musím jít omrknout. No jo. Tak jste tady. Tak už jsme se vás nemohli dočkat. Vítám vás pěkně. To máme kluka, co? Tak se nám ukažte. No jo, chlap jako puška. A kdo jste? Zřízené, Zůstor Jaromír. Dlouhý léta vedeme s panem otcem firmu Ve svornosti a lásce. Kdože jste? Zřízenec. Hustoles, Jaromír. Tak vy jste Hustoles. Osobně. Takže vy si zřejmě myslíte, že můžete vtrhnout do mé kanceláře bez klepání? A kdy vás napadne? A snad hned nemusí být tak zlé. Jaké pak zlé? Jaké pak zlé, tatínku? Chci než kázeň a pořádek. A stůjte rovně, když s vámi mluvím. Vy ne, tatínku. To není člověk, to je zuřivej tygr. Já myslel, že se jen zeptám, jak se máte, co děláte, a on hned. Nemlich jako hejtman Salinger, ten taky. Začal jakoby nic a najednou. Zrovna takhle mi vydadal 6. října v 16. roce ve štátním spojovacím zákupu poblíž města Kovela. Kde je pan inženýr? Pan inženýr přišel ke zrušení. Aha. No, co bude s tou fernet brankou? Stojí tady tak opuštěná, udáček, co? Jak ten obecní sirote? No, já nevím. Pij na světlou památku pana inženýra kandidáta Strnadela. Bon. Ta je. V 16. roce dostal jsem nevinně vynadáno. A teď zase. To už je uděl člověka. Jo. Přijdou věci horší předcházejících. Baba, bude vojna. Ten nám udělá nohy. Dále. Má úcta. Mohu promluvit s panem ředitelem? Myslíte mladýho nebo starýho? No tak o tom, co mám na srdci, bych radši se starším panem ředitelem. Jak si soukromně. Ale já si nevzpomínám, že byste byl náš zákazník.
No tak jak se to vezme, jak si... Jsem i nejsem. No a vy jste vlastně kdo? Já jsem nějaký pšáda. To obyčejný člověk. Jo, pšáda, pšáda. V tom případě mladý na plodinový burze a starý v Legiubanc. A kdy přijdou? Až docvičí muži na Vysokolském sled. Nazdar. A ten je za dva roky. Tak říkáte, že červené zelí se dnes mimořádně zdařilo. A bažant v téhle roční době by mohl být taky v dobré formě, co říkáte. A co ty telecí medailonky? Tak tam bych viděl brambůrek do růžova opečený a s trochou bylinkového másla. To by pro začátek stačilo. Je to všechno dvakrát jistě? Ne, ne. Mně dejte dvě vejce ve skle. Dvě vajíčka do skla, prosím. Chléb s máslem a tvrdý sír. Chléb, másličko a sír. Děkuji. A sklenici mléka. No. Jak račte? Dovol, Jiří. A to má být tvoje večeře? Je to hygienická večeře. Nepovažuji za správné jíst na noc příliš mnoho. Nečiníš dobře, Olku. Tedy, ne, že bych neměl z tvého návratu radost, ale... Co, že ses rozhodl přijet tak najednou? Svět je malý, tatínku. Sešel jsem se s krajanem. Seznal jsem zdejších poměrů. Řeč přišla i na firmu. Opravdu? A popravdě řečeno, moc dobře se mi to neposlouchalo. No prosím tě, lidi toho napovídají. A přitom, celé noci nedělám nic jiného, než že pečuji o tvé dědictví. O, skvěle! No tedy. Aspoň ochutnej. Podívej ten nádherný kousek. Rád bych, tatínku, ale životospráva má svá přísná pravidla. Životospráva v tvých letech. Co budeš dělat v 50? Mladý člověk má jíst hodně a s láskou. Je v tom kus poezie. Kdo umí dobře pojíst, je spravedlivý člověk a spravedlivého Bůh miluje. Hrmoutíš mě, hochu, hrmoutíš. To je mi líto, tatínku. Ale po těžké večeři mívám špatné sny. Ráno mě bolívá hlava. Hlava nebolí z dobré večeře, ale spíchy. To si pamatuj. Pyšní lidé a samotáři pohrdají božím darem. A to je hřích. Jsi celá nebožka, maminka. Ta taky. Nepamatuju se, že by kdy jedla. Vždycky si jenom zobla jako ptáče. A to bylo všecko. Slavná to byla žena, slavná, ale... Přísná, velmi přísná. To mě to šmakuje. A mluv něco, rozvesel tatínka, mladý člověk má mít v sobě jarost jako orel. Počkej. Já ti povím jednu anekdotu, to se nasměješ. Je tak trochu... Ale říkala, pamane, to přišel jeden pan do restaurace a povídal panu vrchnímu. Prosím, máte vrchnímu, jste mě mohli. Dobré, co? No. To je celé? Celé. Samozřejmě, že celé.
budeme platit. Děkuji, pánové. Dobrý. Dáváte příliš velké spropitné, tatínku. Odměna má být přesně podle zásluh, to je národohospodářská zásada. No, tak snad už půjdeme domů. Domů? A co bychom dělali doma? Vždyť je teprve půl desáté. Chtěl jsem si s vámi ještě probrat nějaké obchodní věci. Aha, výborně. No. Tak to půjdeme do baru. Cože? Do baru zase utrácet? Utrácet? Co já už utratím? Já žiju tak skromně, že se každý až diví. V baru je nový program, hraje tam hudba a to je na hovor o vážných věcech to nejlepší. Josípku, objednejte nám taxi. Ano, pane státní rado. A to nemůžeme jít pěšky. Pěšky? Do baru? To je jako kdyby si neboštík sám došel na hřbitov. To nejde. To nejde, už kvůli příbuzným. Naschledanou. Dodinek, golubček. A není možná. To je můj syn Jiří. Pobýval dlouho v cizině. A tohle je sečna Tamara Lvovna, kněžna Trubecká, prosím. Očin prijatno. Velmi mě těší. Slečna je dcerou vynikajícího ruského bojara, který vlastnil statky poblíž města Chersonu v jižním Rusku. Byl to generál a poslední car si ho velmi vážil. Je to tak? Da. Ale to je velice zajímavé. Jakou rozlohu vaše statky měly? A s jakým počtem lidí otec stihl obdělat? Věnoval se otec také pěstování ovoce? A měl také pan otec nějaké podniky průmyslové? Ale no tak. Ale to je přece velice důležité. No ale snad nechceš slečnu nudit, byla ještě malá a jsem už ani nic nepamatuje. Očeň malužo. Tak ano, ale chápu. Ale to je škoda. Před revolucí Rusko vyváželo 100 milionů metráků obilí přes Oděsu a Rostov. Da? Da. Rusko pěstovalo pětinu světové potřeby ovsa a přes polovinu žita. Nějak. Ale dá, dá, dá. Rusko vyváželo 10 milionů vepřů. Že ano? To je jako prasata? Ano. Dá. Prasata. Já pamatuju. My pili čaj. A jsme jezdili v trojici. A? Tatínku, ruská trojka, pověstná ruská trojka. Jo, to byly časy. Neumíš kněžnu bavit o něčem jiném? Ale to je přece úžasně instruktivní rozhovor. A já nezanedbám žádné příležitosti, abych se poučil. Tatínku, půjdeme tančit. Celou dobu netoužím po něčem jiném. Pardon. Prosím vás. Nemohla by ta hudba hrát méně hřbotně? Ale to by nebyla vůbec slyšet. Prosím. Tak mi přineste aspirin. Jeden aspirin. Otče, slyšíte mě? Otče, firma má dluhy. Vůbec jsem se nedopočítal, kolik dlužíme. Připravil jsem si poznámky. Naše firma. Naše firma, ta už přežila horší věci. Otče, musíme jít. Co pořád máš? Promiňte. Přece nepůjdeme v nejlepším. Seď a bav se. Největší legrace totiž teprve přijde. Víte, slečno? No já nechci legraci. Já chci domů. No tak zaplatíme. No, samozřejmě. Výše účtu není v žádném poměru s poskytnutým požitkem. Ctivá poklona vašnosti, přeji dobrou noc.
dej mu nějaké spropitné, já nemám drobné. Nic nedostane. Prosím. Já je naučím. Už dávno jsem si tak nepochutná. To jsem ráda, že si pošmákli, milost pane. A pak, že to doma nejde. Jenže v restauraci si člověk může vybrat, na co má zrovna chuť. Může navázat známosti. Teda myslím obchodní. A ty sem přitáhneš parískou. No ale paní Kristýna, zdá se, vaří zdravě a šetrně. A až se zapracuje, bude to ještě lepší. To doufám. Ovšem jinak, Jiří, celé to tvoje šetření, to je omyl. Obchod přece potřebuje známosti. I ten oběd v restauraci nebo posezení ve vinárně musíš brát jako investici. Je. A co takhle dát si cinkanou bulku? Jiří, no jen tak na vytrávení. A? Karty? No. V žádném případě. Ale party šachu bych si dal. Čeho? Šachu? Co je to prosím tě záru, když se při ní nevidí peníze? Ach jo. Člověk se těší, doufá. Dělá si naději a nakonec, aby zůstal sedět doma jak ten vězeň. Jsou tu nějaké dámy? No, konečně. Valérie. Lidičky. Vítám tě. To jsem ráda, že jsem zase jít mezi svejma. Kamilko, no, věř, Poli bratránka. Čup. Měl jste dobrou cestu, bratránku. Ušlo to. A co zdraví? Taky ujde. A tak hlavně, že jsi doma. No prosím, posaďte se. Děkuji vám. Taková vzácná návštěva. Bože, bože. Jak je to dávno, co jsme se takhle sešli, nevíš, Adolfe? Nemám tušení. Já si myslím, že to bylo... Jak nám ukradli prádlo na půdě. Ale ne, to bylo, jak nám holka spálila tu jišku. Ale ne... A tajlich nezáleží. Ne, hlavně, že jste tady. Tak, to je hlavní, to je hlavní. Ne, nic. No, mluv něco. Co máme mluvit? No, něco. Hlavně tady neseď jako pecka. To je svízel s dětskama. Doma jede huba v jednom kuse, ale jak přijdeme mezi lidi, tak mluvíme. Jednou moc mluvím, pak zas moc mlčím. Tak co tedy mám dělat? Zajdu se ještě podívat do kanceláře. Počkej, nikam nechoď. Já mám pro tebe slovíčko. No, chtěla jsem se zeptat, jestli jako jo nebo ne. Co jako? No. Tak já to řeknu rovnou, jak si to myslím. Měl by si vzít tadyhle naší Kamilku. Proč bych se já měl brát vaši Kamilku? Proč? Proto. Přece nechceš pořád chodit svobodnej. Sedni si. No, sedni si. Ty taky. Šup. No. Už jsi velký klacek. Kamilka už má taky svůj čas. Tak kdo si jí má vzít, když ne vlastní? Dneska se ženiši nerodí.
Jo, svatá pravda. Proč bys jsi nevzal naší jejich Kamilku? Ještě vy začínejte, prosím vás. Vidíš? Tatínek má z toho lepší pojem než ty. Kamilka je vzdělaná, dobrosrdečná, milá. Taková se dneska nenajde. A bez Grejcaru taky není. Ona je tak hodná, že by za tebe i dejchala. A jak vaří? Ta ti bude postrojovat, že budeš za chvíli jako mě. No, s omastkem se u nás nešetří. Cože, s omastkem? Hmm? Já mastný nesnáším. Tak ti to udělá třeba na vodě, hlavně je svornost. Budeš s ní žít jako v ráji. Namáháte se zbytečně. Já se ženit nechci a nebudu. Tak takovej jsi. Těmahle rukama. Co? Jsem tě převinovala. Dudlík jsem ti podávala. To mám za všechno. Kamilko, jdeme. Aspoň se vidí, jaký jsou. Počkej, ty budeš litovat. Ale to už bude pozdě. Pro cizího uděláte všechno. A pro vlastní nic. No tak. Ale dneska jsme tady naposled. Narovnej se, jdeme. Kabáty. Ještě se smějte, tatínku. Co pak se směju? Já se vůbec nesměju, mě i dopláče. Tak jsem se těšil, že bude veselka. Vnoučata se mi budou batolit u noho. A ono nic. Tak, konečně jsme tu hydru věřitelskou nasytili. Teď ať si někdo zkusí dát si nás do konkurzu. On náš mladý vládne sveřepě, ale v mých knihách je to znát. Pustoles. Ano. Jdou sem. Jo. Poslyšte, neříkal náhodou pan Julínek, že jsme tu hydru věřitelskou nasytili? No tak nemlich něco takového říkal. Že jo. Tak v tom případě, abych si mohl skočit na nějaký dobrý gáblík. Co říkáte? Já nevím, ale co když se pán po vás bude ptát? No tak mu řeknete, že mě odvolal nějaký starý zákazník a bude to. No co pak, zkusit to můžu, ale co mi na to řekne, to ani nechtějte snad slyšet. No dobrá. Tak mi pomozte. Co? Jo, do kabátu. Půl! Stability půl. Dobrý den. Všechno v pořádku? Poslušně hlásím, všechno v pořádku. Otec je v kanceláři? Ne, někde se zasek. Nejspíš nějaká důležitá konference. Řekněte mu, až přijde, aby mě i hned navštívil. Rozkaz. Že ho prosím. Náš starý je nemlich jako hitman Salinger. Ten taky. Na vojáky byl bez. Já. Ale každý musel dostat, co mu patří. V 15. roce mě nechal uvázat. A proč? Protože jsem sněd rezervní konzervu. Kde pak jen konec? Spolu jsme měli hlad, spolu jsme měli všip, spolu jsme tu vojnu vedli a spolu jsme tu vojnu, jeden jako druhý, prohráli. Já už o těch hrůzách nechci slyšet. Kdybyste jednomu vemluvil díru do hlavy. Vždycky si vzpomenu na svého neboštíka, on byl kamnář. Lidi si pro něj posílali a on, když vám kouřej kamna, tak se starejte a šel Lazar jeden do hospody, až... Něm chytla kuřálka. No, a to vzalo neboštíka mýho drahýho. Co pak je to platný? No právě. Jeden přijde, druhý odejde. Mladí se nesejdeme víc. Jak jsme si pošmákli. Pane Adolf, takhle se spustí. To děláte naší firmě pěknou reklamu. Mladí se nevrátí víc. Vy si to vypijete. Starý se po vás ptal?
Kerej starý? No, kerej starý, mladý. Pan syn, mladý pan šéf. Máte se hlásit jen, co přijdete. Jen, co přijdu? To, že řek. Tak? Tam bude hnedlinko samej konflikt. Moje řeč? Tak jsem tady. Co je zase tohle, tatínku? Co pak, chlapče, co pak? Je. No, to je... To je od toho pšády nestoudnost. Že jo? Tohle s ním zařídím sám. Tak. Ten se bude divit. Hm? Ale to je naposled, co za vás tahám horké kaštany z ohně, tatínku. Já jsem Štorkán, junior. Přicházíte zaplatit dluh. Jsem tomu velmi rád, já potřebuji peněz. Račte vzít místo. A dovolte? Jak se opovažujete žádat 12%? Vy jste lichvář, pane. Ale, prosím, aby se tady nespílalo. Toho si nezasluhuji, pane. Račte vzít místo, prosím. Člověk jim prokazuje ochotu a on ještě nadává je. Tak jest. Sám jsem si musel vypůjčit, abych vyhověl. No, já jsem chudý člověk. Žiju jako žebrák. Jiní si užívají. A když si užívají, tak ať platí. Tak, já pomáhám bližnímu, kde můžu, víte? A to je moje největší neštěstí. To je pořád jen pšádo pomoc. A pšáda pomůže. Ačkoliv ví, že se vděku nedočká. Pak ještě přidala mají hubu. Někdy jsem rozezlen a říkám si, pšádo s pomocí blížnímu, je utrum. No jo. Ale pak, když vidím slzy stékat po tváři, já už jiný nebudu. Zaplaťte a s pánem Bohem. Ale Matildo, ten pánce se nechce okrást chudého člověka. Přišel vyrovnat závazek, no, a pak se spolu rozejdem v dobrém. Jako vzdělaní lidé. To jste náramně na omilu, pane. A co míníte podniknout? Posadím vás do kriminálu, pane. To snad nemyslíte vážně, pane. No to myslím smrtelně vážně. Tak si představte noviny. Majitel vážené firmy bez párech lichvářových. No to by asi nebylo pro závod nejlepší doporučení, nemyslíte, pane? My se můžeme každému podívat do očí. My s pohledem neuhneme. Tak já vám ještě ukážu. To budete koukat. To přišla kosa na kámen. Poslyšte, Hustoles, jak bych, je to taková lapálie, dejte si pohov. Firma má jisté směnečné závazky, nečekané. Helejte, já vám to teď nebudu vysvětlovat. Já vím. To je ta sekera, co udělal pan Adolf u toho špinavce. Já mu ještě povídám, pane Adolf, nedělejte to. To přece nemá žádnou cenu. Co vy máte, co kupovat nějakým slečnám prstinky, ne? Mlčte, prosím vás, mlčte. Já jsem se s takovou situací ještě nesetkal a tak jsem vás chtěl poprosit, jestli by vás třeba něco nenapadlo, jako jak z toho ven. No, je to šlamastika.
Ale možná, že bych věděl. Tak co stojíte, sedněte si. Děkuju. Děkuju, pane šéf. No, tak jestli něco víte, tak to řekněte. Víte, já mám švagra, vzdáleného. Jako, jak vzdáleného? On tady nežije? Ale co pak o to? Ne, on bydlí na Žižkově. Vzdálený je... A tak, tak řekl... s ním nechcete mluvit. Proč? Proč? No právě. On je to totiž, jak bych to jenom řekl, přesprách. Bych ho nepustil. Ale pro naše potřeby je to možná ideální figura. No tak ho sakra sežeňte. Ale musím vás upozornit, aby se pak jako neřeklo, že jsem vás nevaroval. Víte, on je to totiž... Co s ním je? Já nevím, jak bych to řekl. On je to... No tak. Člověk drobátku nezákonný. Sežeňte ho. Je to rozkaz. Děkuju, paneš. Já bych na potom ještě jeden. No, pro něj bych žal taky. On bude povolnější. Vstupte! Tak ho mám tady. No, ať vstoupí. Půjde. To je pan Lauschmann. Teda švagr. Vzdálený. Prosím, posaďte se. Posaď se, neopírej se. Podívejte se, pane Lauschmann. Chci vás pověřit delikátním úkolem, který já jaksi nejsem schopen vyřešit tak, jak by si zasluhoval. Rozumíte mi? Moc ne. Ale když si to necháte něco stát, tak rozumím. A jsem ke všemu svolnej. Tedy, páni švagři, jsem vám hluboce zavázán. Thank you.
tam má nějaký jednání. To nevadí. Já počkám. Ale, to není dobré. To není dobré. To bychom ho museli informovat. Proto jenom to ne. Jo, dluhý dělá. Asi se to protáhne. Platí? Ne. No tak mi poraďte. Já už mám takovou lítoštivou povahu. Jděte si domů. A pamatujte na to, že jsem váš dobrodinec. Hele, paninko, a přineste mi jídlo. A taky nějaký pořádný kafe. To posledně bylo nějaký zatuchlý. Ano, prosím. Já jsem nějaký lamšmán. Velice mě těší. Moc práce, co? No, to víte. To jináč nejde. A čím mohu sloužit, pane velkostatkáři? No, že bych byl zrovna velkostatkář, to teda ne. Ach, ale jinak jsem dělal lecos. Tak to promiňte, já jen podle zevnějšku. To víte, já jsem starý hloupý člověk a nevyznám se v lidech. To už jináčí nebude. No, navíc jsem chorý. A napůl slepý. Podívejte se. No, abych to řekl rovnou. Já jsem tady krst pana Štorkána. No, vzpomenete si. Takový postarší šantala, co si potrpí na světský radovánky. Výborně, výborně. Hned se mám k službám, pane majitel. Hned. Směnka. Tady je. Jo, to vidím. Ale to je málo, prosím. Jak to? Bylo mi řečeno, kolik dělá dluh a kolik je 5% úrok. Ne, s tím já nejsem svolný, prosím. Já mám velikou režii, kam pak bych přišel. Ne, s touto cestí nemohu souhlasit. Helejte se. Já nevím, co je cese. A vy zase nevíte, kdo jsem já. Já jsem trestaný člověk. A když na to přijde, tak se zapomenu a nakonec budeme nešťastní oba. Jo, násilí, vydírání. Já vám rozumím, ale na mě si nepřijdete. Já už jsem dostal pěkných pár facek, ale nakonec zaplatil každý. Kdyby šlo jenom o facky. Policie! Uklidněte se, paninko! Roky v ústavu! Já mám papíry na hlavu! Já když někoho přizabiju, tak si na mě nikdo nic nebeme! Dejte sem ty peníze! Dejte sem ty peníze! Ať schudnu. Darebáku, takhle okrádat chudý starý lidi? Mizero! Bůh to vidí. A trestu neujdete. On si to nějak přebere. A mějte se tady parádně. A vzpomeňte si někdy na starýho laušmana. Bídáku. Kláním se, paninko. Člověk tak zkušený. A vydá se do rukou lichvářových. Taková lehkomyslnost. Já už vážně nevím, co si s vámi počít, tatínku. Ať se podívám, kam chci, všude mají s tatínka radost. A co mám já? No, co mám já? Já vím. Otce, který se zaplete s lichvářem. No tak snad jsou ještě horší než já. No pan Pšáda mi byl doporučen. Je to laskavý, sympatický muž. Ochotně mi vyšel vstříc. No Borejk by nevyšel za takový úrok. Tatínku. Já vím. Děláte mi velké starosti. Copak si neuvědomujete, jak tím podkopáváte pověst firmy? Podívej se, měl jsem nepředvídaná vydání a momentálně jsem jaksi postrádal potřebnou valutu, víš? No a kam bys šel například ty, když za nějakým takovým Pšádou? Já bych nešel nikam, protože bych neutrácel víc, než mám.
To je pravda. No, tak. Nakonec se mi to podařilo celé splvodit ze světa. Víď. Už o tom nemusí padnout ani zmínka. Správně. Ovšem, když mi slíbíte... Slibuji, že už to víckrát neudělám. Ne, opravdu, já ti přísahám, že já se změním, že mě ani nepoznáš. Já ti mám najednou takový pocit, že snad... že bych si snad zahrál i ty šachy. Tak vynášej. No tiši. Zahajujete vy? Ne, ty. Ale vy máte bílé kameny, tatínku. Já si je nezasloužím. Ale zasloužíte. Ne. Tak. Co je? Líbí odpustit jemnost, pane, ale kdyby mě ráčili dát na zítra odpoledne aus. Tak zaprvé se neříká aus, ale volno. A za druhé, proč? No tak, chodím už v posledním klobouku, tak jsem si řekla nešť, koupíš si novej, abych jako vůbec mohla mezi lidi. No a jakou investici taková koupě klobouku představuje? Jako moc li pak koštuje? To máte podle toho, ale já bych nějakou obyčejnější fazonu, něco tak kolem 40 korun. Tolik peněz za hučku? Zůstanete doma. Ženská, jak vstoupí do krámu, ztratí pojem o penězích. A já znám cenu peněz i cenu zboží. Klobouk obstarám sám. Můj klobouk? No tak o mém klobouku, pokud vím, řeč nebyla. Ano. No, ten chci vidět svýma očima. Čím posloužím? Ale vedeme pouze dámské zboží. Potřebuji klobouk pro služebnou. Aha. Je střední postavy, středního věku, kaštanových vlasů, oválného obličeje, bez zvláštních znamení. Jo. Hlavu má velkou asi jako já. Prosím. Račte dovolit? Pán si ho špatně nasadil. Ten patří víc do čela. Asi tak, prosím. Velmi slušivý klobouček. Dáma bude spokojená. Nezdá se vám, že jí bude dělat trochu starou? O ne, prosím, to ne. Tohle je velmi žádaná fazonka. Ano? Ale když se dámě... Tedy když se nelíbí, mohu nabídnout jiné modely? No, nabízejte. Sluší. No. Teda ten by ji neslušel. Vypadala by v tom jako čert. No, už se blížíme. Ještě mohu posloužit Maretem. No tak, když tak teda ten baret, no. Ty jsou nyní velmi oblíbené a jsou praktické. Taky bych řekl. Kolik čítáte za takovou věc? Baret 35 korun. To je moc. 28 bych dal. Pane, bohužel máme pevné ceny. 28 nebo jdu jinam. Za 28 korun je váš.
Slečna ještě nepřišla? Prosím, nikterak. No, vidím. S tou může být pořádný malér. Tohle nám slečna přece nemůže dělat. Ale radši se do toho nepletou. Dobrý. Slečinko, co pak se tohle smí? My jsme tady všichni pohromadě pracujeme a vy se trajdujete po chvíkde. Šup, šup. Možná bych se mohla nějak vymluvit, ale... Ale já jsem opravdu zaspala. Ale to mi laskavě vysvětlete. Jak je možné zaspat, když vím, že mám jít do práce? Víte, maminka je nemocná. A já jsem se dostala do postele skoro až ráno. A jo, to jsem nevěděl. No a proč není vaše paní matka v nemocnici? Posaďte se, když je nemocná. Nemocenská pokladna nepovolila odborného lékaře. Ale já jsem si sehnala nějaké opisování na večer. Tak snad za čas maminku do nemocnice vezmu. Opisovat po nocích, to já tady nemohu trpět. To by potom vaše práce zde mohla trpět. Ne, to nebude, já se vynasnažím. Ne, to je tak dobré přivodit si nějakou nemoc. Takže, paní matku odvez do nemocnice a účty posílat mně. Rozuměla jste? Ano. A od prvního příštího měsíce vám zvyšuji plat. Řekněte účetnímu, ať mi připomene. Jaký to bylo? Já se tady celý klepu. Na mě si žvi, dětku jeden zprostá. Ale na to slabý stvoření si dovolovat nebudeš. Já tam na něj skočím, vletím. Pan šéf je anděl. Anděl, no. Co? No, když říkám. No, on je vlastně anděl, no. Ale on to na sobě nechce dát znát. Proto se tváří, že je kdo ví, jaký pes. Ale, já mám dětka prokouknutýho. On to konec konců taky nemá lehký. S panem Adolfem je to jenom sama svízel. No bůh suď, po kom on vlastně je. Po mladým není, po mně ne. Tak mě z toho vyveďte. Ano. Pane šéf, je tam nějaký z nějakou. A co chtějí? To neřekli, ale já bych je vyhodil rovnou. Prosím vás, už to les. Ať vejdou. Šli dál, prosím. Jsem Moravec, inspektor ve výslužbě. A tohle něžné poupě je moje jediné dítě. Bývala chloubou mého rodu. Ale co bylo, už není. Přiletěl severák, sežehl květinku a ona zvadla. Promiňte, já tomu rozumím tak, že kdybych náhodou někdy potřeboval zahradníka, tak vy to nebudete. Ale jinak tedy vůbec nevím, co po mně chcete. Vy se ještě ptáte, pane. Dívčí ctnost není levné zboží. To není on. Cože? To není on, to byl ten starý.
Poslyšte, nejste náhodou ta bojarská dcera? Tamara Lvovna, kněžna Troubecká, nebo tak nějak, že? Troubecká. Ale to vymyslel šéf v baru, abych jako hostům předvedla něco exotického. Mě právě zmátly ty vaše brýle a vlasy. Aha. A teď na mě zkoušíte hrát padlou dceru. Že ano? Dva. Všechno popleteš, šancajku jeden. A já, hovado starý, jsem si myslel, že se tu dá trhnout nějaký krejcák. No teda, mám já zapotřebí dělat padlou. Já ho k tomu nepotřebuju. Já to přece s pánama umím, že jo? Ano, umíte to. No, nic ve zlým. Tak se to tady prostě nepovedlo. Víte, no tak. Naschledanou, poroučím se. Služebníček. No a my to zkusíme u Laubeho, na rinku 5. Hustoles. Když vy si taky nedáte poradit, to je pak těžký. Stačilo kejvnout, já bych je vyhodil hned. A vy jste nemusel mít hlavu plnou těžkého myšlení. Zač jsem tak trestán? Proč zrovna já jediný musím mít s otcem takové trápení? Ať se podívám, kam chci. Všude mají otce slušné, spořádané, rozumné. Neponocují. Nepijí. Tatínku, oni vůbec nepijí. No já vím. Za děvčaty nechodí. Vždyť to je pak radost patřit do takové rodiny. Když si představím, že jsou otcové, kteří jdou všem příkladem, kteří jsou přímo ozdobou rodiny, tak je mi smutno. No, prosím tě, děláš ze mne hned nějakého nezbedu. A přitom já už dávno nejsem, co jsem býval. Jen se podívej, jaký je ze mne věchýtek. Tatínku. Takhle z vás nikdy nic nebude. Musíte mít pevný životní program. Vaší zásadou musí být jen cílevědomá práce. Já vím, já jsem hrozný, viď? Ale no tak hlavu vzhůru. A začněte nový život. Poznáte rozkoš odříkání. Tak. A pevných životních pravidel. Ano. Otče, slibte mi, že už vykročíte konečně na cestu cnosti. Ano. Tady je moje ruka. Co bylo, už není. Ode dneška budeš mít ze mne jenom radost. Tatínku, vy ani nevíte, jak rád to slyším. Je vaše předsevzetí pevné? No jako skála. Já už teď cítím tu rozkoš. Odříkání, ano. Mě jímá hnus, když si vzpomenu na svůj minulý pustý život. Ale svět mě zkazil. Ale věř mi, já už teď vím. Já přísahám, že vím, jak začít ten nový život. Poslyš, neměli bychom to oslavit? Co jako? No, jako ten nový život. Zajít si někam chvilku posedět, popovídat si, rozumně? Nemyslíte náhodou zase do baru? Do baru? No co tě napadá? Do baru. Já už jsem se lekl, že myslíte zase do baru. Ale něco tak hrozného by mě nenapadlo, do baru. Promiňte, tatínku. Do baru, tam vedou schody dolů. Ano, ano. Ale já znám jedno takové útulné místečko a tam jdou schody nahoru. Ne. Svatá pravda, já si jdu lehnout. Jen běžte. Ano. Běžte, tatínku. No. Dejte odpočinout svým starým údům. Ano. Ať jste ráno zase svěží mysli. Ano. Podívám se ještě na účty, tatínku. Ano. Dobrou noc. Oh.
Tatínku, povídám. Nevíte, vrátil nám Lehovec už ty bedny? Tatínku. V žádném případě. Hledám otce. Nebyl tu? Dudínek se nám ztratil. Bohužel. Tady nebyl. Možná, že bych věděla. Kdybyste mě rozvázal něčím lepším. Rozumím tomu tak správně, že když vám něco zaplatím, tak... No. No tak pojďte. Prosím vás, dejte tady paní, co pije. Děkuju. No tak prosím, mluvte. Zdravíčko, dejte mi skleničku kirasa, skleničku whisky a skleničku griotky a to hned. Dejte pozor, prosím vás. Vy jste? Ano. A vy jste Ferry Strnadel... Kandidát? Inženýrst. Já bych tady na mou duši nečekal, to spíš vašeho starýho. Taky jsem myslel, že o tom najdu. Štorkány. Ty starý otroku, pojď se se mnou napít. Pojď, a nech starýho žijí. Dovolíte, prosím vás. S ním byla aspoň sranda, víš? Neviděl jste ho někde? To víš, že viděl. Kde? Proboha, ještě to mi scházelo. A kde to je? Pán bude platit? Já jsem nic neměl. Ale dáma měla dvojitý vermut. Tak budu dál na cestu. Tak, pánové, do tohohle já už nejdu. Tohle nepustím. Bacha. Jejda. Ty jsi tady? Já jsem taky tady. To vidím. Zrovna tady s pány rozebíráme hospodářskou situaci a tak jsme si řekli, že trochu jako... Vůbec nejde o peníze, abys nemyslel, není liž pravda, pánové. Ne, vůbec ne, pak. Možná tomu nebudeš věřit, ale už jsem skoro ležel a najednou mě napadlo, jestli nezapomněli zamknout dům. Tak vstanu, sáhnu na kriku, co bys řekl. Představ si, zapomněli. No, pokračujte, tatínku. A najednou koukám, já stojím venku. A spaní mě úplně přešlo. A dál? Tak jsem zašel tady mezi pány. Slovo dá slovo a čas plyne jako voda. Jako voda, jako voda. No. Jo, páni se neznají. Dovolte, abych vám představil svého syna. A tohle je doktor inženýr Bambas, sekční šéf ministerstva veřejných prací. Prosím, seznamte se, pánové. Bambas. Ředitel panství Hohenlohe. Hohenlohe? Tenhle znamenitý muž, to je ředitel akademie. Servus. Jo, a posaď se mezi nás, pojď. Tak. Tak co bude?
Hraje se, anebo se kecá? Počkej, počkej. Třeba by si mladý pán s námi rád zahrál, co? Ale co vás napadá, kde pak ten? Pánové, můj syn je totiž vědec. Nemám pravdu, Jiříčku? Tak takhle by to nešlo, pánové. Já už tam mám velký prachy. Tak tam dodej mi kartu. Hoří, chlapi. Hoří. Co hoří? Kde hoří? Ježišmarja. Tak počasí se nám zase změnilo, že jo, pánové? Jo, jo. Bylo sucho, a teď je vlhko. To jináč nejde. My nic, pane revírní, přišli jsme si sem jenom posedět, čistě kvůli vám, těm řečem. Tak... Mleč ty, troubo. Myslíš, že jsem slepej? Tak se mi zdá, že vás budu muset pěkně srovnat. Samé známé firmy, že? Dovolíte, prosím vás. Jenom tadyhle mladej mi zatím není nějako povědomej. No, já jsem Štorkán junior, prosím. Píšu si. Já bych věděl, jak pana Adolfa vykurírovat. Jednou pro vždycky. Jsou ženský, který ze zločinci udělali bránky. Proč by jedna taková neuměla zatočit s panem Adolfem? No, vy jste se zbláznil, Gustoves. No, pan Adolf se usadí a my sem na ně možná ještě dočkáme radosti. To je nesmysl, prosím vás. No dobrá, no. Tak když ne, tak ne, nic sem neřek, no. Gustoves. Rozkaz, pane šéf. Jak jste to vlastně myslel s tím, že není? Jak jsem to myslel? Dobře jsem to myslel. Nakonec si vy sám, pane šéf, podle svýho hloupýho rozumu musíte uznat, že na pana Adolfa by vůbec nejlepší bylo ženění. Možná, že ano. Ale kdybychom sehnali nevěstu. Hitman Salinger, jo? To byla nějaká svině. A když došlo k nejhoršímu, koho zavolal? No, co nevím. Jistě Hustolese. A proč? Proč? Protože věděl, že v ní má zastání. Seženu vám ženskou jak zbrojnoše. Počkejte, jak zbrojnoše? Přede k úradnice, zade ku pivováru. Taková ženská, to je poloviční štěstí. Možná celý. Ruku líba. Vítám vás. Račte dál. Děkuji. Tak se nám posaďte, pane ženichu. Smím zvědět vaše ctěné jméno? Hustoves, prosím, Karel Jaromír. Ale že bych byl jako ženich, to prosím nejsem. Tady se nemusíte ženírovat. Mně stačí kouknout a hned vidím. Vy zajisté toužíte po blondýnce. Nemoc hubené, ale víc při těle. Uhodla jsem. No, tak já přesto nejsem znalec. Mám tisíce děkovných přípisů. Pro vás bych měla jednu zvlášť vhodnou slečnu. Pan otec utrpěl železniční úraz a pobírá rentu. To by bylo něco pro vás, neboť taková renta není k zahození. No, to máte pravdu, protože taková železniční renta, to je poloviční to živobytí. No ale, že by zrovna blondýna? Božinku, vždyť to nemusí být právě blondýnka. Měla bych pro vás vdovu po hudebníkovi. Ta paní je docela zachovalá a vede samostatně povoznictví. Co vy na to? No. Povozit jako koně, no, tak
O mě nakonec vlastně ani nejde, že tak. Ale za příčinou ženění jste přišel? Ne, prosím, já se ženit nechci. Pak nechápu. Totiž, abyste, madam, rozuměla, já a můj pan šéf bychom rádi usadili jednoho staršího pána, že? To jste se obrátil na správnou adresu, pane. Mám na skladě množství nevěst všeho druhu, věku i jakosti. Račte se, prosím, posadit. Posaďte se, prosím. Tato rozkošná blondýnka, všimněte si toho načichraného účesu, je jedinou dcerou majitele mlýna v líbezné polabské krajině. Hezká, co? Co je její krása proti stálosti povahy a zálibě v domácnosti? Ovšem, máte-li zájem pro brunetky v plnější forem, pak si račte povšimnout této prvotřídní krasavice. V roce... Tady, pohledněte. V roce 1912 dostala cenu krásy na řemeslnické výstavě. Tady. To už je let, co? A tady, ta líbezná krasavice. S těžkým osudem, ta by uměla ocenit teplo rodinného krbu a otce pro svého synáčka. Chudák stará, taková mladá už je vdova. Já s tou paní ale nejsem chytrej. Ať si starej vybere sám, aby se mi nakonec ještě nedávala vina. Máte recht, velectěný pane. Manželství musí mít trvanlivost, jinak to nemá cenu. A za trvanlivost já ručím. Moje nevěsty se osvědčily v každé době. Mnohý manžel na mne vzpomíná, vstávaje, lehaje. To je to hlavní, aby manželství prostě vydrželo. Zašlete nám kolekci nevěst až do domu, my si vybereme, nehodící se vrátíme. Polehněte se, velectěný pane, já vás obsloužím dobře. Kdybych dodala nějaký brak, pán by ke mně už podruhý nešel. A nyní dostanu 5 korun zápisného. Dobré ráno, Vespolek. Dobré ráno. Tak, jak pak si stojíme, pane Julínku? Ujde to, chvála pánu Bohu. To rád slyším. Co vaše paní matka? Jak se jí daří, slečno Jarmilko? Děkuji, pane šéf, nemocnici jí moc pomohli. I pan profesor je spokojený. Mohu? Hrubou nití tkám větu za větou, nepochopitelná mi snění, je to možno, že růže rozkvetou na sukovitém kmeni? Básník. Jo. Jeho starosti bych chtěl mít. Já také. Ženské. Ale jejich plná předsíň. Stojí tam jak mramorovej kocour na šifonéru. Já jsem tu jako prodaná. Aha, že prosím. To budou asi ty nevěsty pro vás, tatínku. Cože? Ne, já se ženit nebudu. Ale je to pro vaše dobro, tatínku. Jeba, ožeň se sám. Ale se ženou po boku to někam dotáhne. Já na to nemám hlavu. Tatínku, řekl jsem, nechci. Tak jsme tady. Nevěsty. Do boji řad.
poslechla jsem vašeho volání a přivádím vám k výběru dámy, z nichž některá vás určitě učiní šťastný. To je, prosím, nedorozumění. Já nechci být šťastný. Ne? Ne, šťastný má být můj otec. Nevadí, mám hojný výběr, který dokáže uspokojit i ten nejvybranější vkus. Zde například. Předstupte, má drahá. Tato slečna dosud nepoznala lásky. Touží po harmonickém soužití. Její tatínek má trafiku. Je to velice frekventovaný podnik. Snad není dle vašeho vkusu. Božínku, to se stává. Dovoluji si vám předložit jinou. Je postavy sice útlejší, za to srdce nenasycené. Podívejte, nečtete v jejich očích otázku, na níž život dosud váhá odpověděti. Nečtu. A jaké moučníky slečna peče? Dobrý den. Dobrý den. Pohleďte na to dítě. Snad i na první pohled neshledáte půvabnou, ale je velmi milá. Ujišťuji vás, je to velice vzdělaná dáma. Hele, přijdou dlouhé zimní večery a co skýtá větší potěšení, než rozhovor se vzdělanou ženou? Prosím vás, už ne. Už ne. Vystudoval jsem obchodní akademii a hned na to jsem vstoupil do praktického života. Se ženami tudíž nemám zatím sebe menší zkušenost. Hlavní slovo zde musí mít tedy tatínek. Aha, a kam vlastně běžel pan otec? No, on se strojí. Aha, pan otec chce udělat dojem. Tatínku, jsou tu ty dámy. Chtějí slyšet vaše mínění. Jaké je vaše gusto? I don't blink. Tatínku, určitě se vám budou líbit. Nechci a nebudou. Tak to slyšíte. To se podá. Jsou diletanti, co si postaví hlavu a žení se z lásky. Ale co je to láska? Pouhý přelud, vymyšlenost z románu. Manželství z lásky by měly úřady zakázat. Láska působí rozvrat a sváry. A nám to dělá nekalou soutěž. Myslete na svou budoucnost. Celý život leží před vámi a vy si ho chcete zkazit svou ukvapeností. Dej mi pokoj, babo. No nic, nevadí. V brzké době dostanu zásilku čerstvých nevěst a doufám, že vás obsloužím vaší plné spokojenosti. No já taky doufám, že se nakonec nějak domluvíme. Nehodící se vyměň, já vyjdu každému vstříc. Tak. Nevěsty, půjdeme. Jak se říká? S Pánem Bohem. Nevěsty, no tak co to je? Dejte mi brzy vědět. Přichystám vám to nejlepší. Mění. Už jsou pryč. Nevěřím. Tak se přesvědčte. Přísahám. Přísahám, no. Já se snažím. Dělám, co můžu. Ale moje dobrá vůle není oceňována. Cože?
Teď já nic neříkám. No právě. Já celé noci nespím, abych vás viděl zaopatřeného. A co děláte vy? Vaše lehkomyslnost je bez hranic, tatínku. Už jednou jsem se oženil a vím, co to je. Tedy ne, že bych litoval, tvá maminka byla vzácná žena, takových už není, kde je pár. Jo, no co pak, maminka. Ale přeci jenom, kdy už konečně začnete myslet na svou budoucnost, tatínku? Ty jsi ani dobře neznal, jinak bys mě nechtěl uvrtat do další ženitby. Kdy už konečně dostanete rozum? Smiluj se a nech mě umřít v klidu. No tak s takovejma řitma na mě vůbec nechoďte, tatínku. Měsíc a ani den navíc. Jinak odejdu a dělejte si tady, co chcete. Lidičky, a to jsem ráda, že jsem zase jít mezi svejma. Kamilko, no, jak se říká? Dobrý den, strýčku. Dobrý den. Dobrý den, bratránku. Dobrý den. Jak se daří vašemu zdraví? Ujde to. Prosím, posaďte se jako doma, jako doma. Bože, bože. Jak je tomu dávno, co jsme tady nebyli. Bože, lidičky, vy to tu máte jako v ráji, no, no. Jo, jo. Když se na to má, tak, tak. Nebyli jsme to leta, páně. Naposledy, jak tý paní od naproti utekl muž. Ale ne, mama. Naposledy jsme tu byli, jak nám holka připálila husu. Jo, jo. Ty musíš vědět všechno líp. Vidíte, jakou má na mě pusu? Co já s tou holkou zkusím? A to se všecko poddá, vidíte. No, ona je jináč hodná. A kdo jí dostane, ten jí celou pozlatí. Hmm? Já však bych jí dávala pryč, nerada. Holka se mi odcizí a já pak zůstanu jako kůl v plotě. Teď vám ji nikdo nebere. Hmm? A to je právě to. Všechny holky se vdávají, jenom tahle můra mi sedí na krku. Co já se s tou holkou nazlobím, to je k nevypovědění. Co proti mě pořád máte? Nemluv a mlč, nikdo se tě na nic neptá. No, tak zajdu ještě do kanceláře, mám tam nějakou práci. A to bys mě urazil. Jiří, dozvěděla jsem se, že prý chceš oženit tatínka, je to pravda? Ne. Tak uvažoval jsem o tom. Jo, ne. Dobře děláš. Já se jen divím, proč má být šťastná nějaká taková, kdo ví jaká, když je tady vlastní. Upřímně řečeno, to mě tady vůbec nenapadlo. Protože na nás nikdo nemyslí. Co pak? Tatínku, nechcete si to aspoň rozmyslet? Nemám co. Adolfe, tvůj syn z toho má lepší pojem než ty. Kamilka není jako ty dnešní ženské. Ta sedí pořád pěkně doma, zatímco ty ostatní, ty druhé, se vrhají do víru světského pozlátka. Pojmi ji za choď a budeš šťasten. Ale co sakra pořád mát? Já budu šťasten, když všechno zůstane tak, jak je. To bych se na to podívala, Jiří, že tatínek musí být šťasten. Bohužel, tatínku. Všichni jste proti mně. Všichni. Ale to se mýlíš. No všichni chceme tvoje lepší. No a Kamilka už má taky svůj čas. A kdo si ji má vzít, když ne vlastní, no? Já uteču. Uteču třeba do Ameriky. Kvůli vám si nebudu kazit věk. Upřímně řečeno. No, co? Já si taky myslím. Co? No, co? No, že Kamilka pro tatínka není. Vyť správně. Tak takový jste. Pro cizího všechno, ale pro vlastního nic. Pánbůh vás bude muset trestat, neřádi. Tohle máme za všechno. Dneska jsme tu naposled. No, musíme se s tím nějak smířit. Maminko? Jdeme. Kabáni! No tak to ne, tatínku.
No to ne, já chápu, že všechno má své meze, ale čemu se smějete? Jo. Potřebujete nad sebou pevnou ruku jako šůl. Tatínku, vždyť já tu taky nebudu věčně. Pane šéf, já vím, že bych neměl, ale dělaj nám těžkou hlavu. Ale jsem plnoletý a vím, co dělám. Právě, že to nevěděj. Kdyby se odhodlal vést řádný život, velká radost by nastala a všeobecné jásání by propuklo. Dejte mi všichni pokoj a vy s tím smetákem taky. Já si zajásám sám. Pane šéf, pane šéf. Znám jednoho moudrého muže. Mnohého hříšník už přesvědčil silou svého rozumu. Mýváme občas chromáždění, kde besedujeme o konci světa. Pane účetní, nechte ho. Tady je všechno marný. Dejte utopenému křídu, stejně vám nic nenapíše. Ztracený člověk. Jste na něho jako vosy. Kdyby se na něj šlo po dobrém, jistě by si dal říct. Po dobrém? Třeba jsme nějaký policajti? Kampák! Kampák! Pryč! Když jste tady všichni proti mně. Ale dobře, to si na vás budu pamatovat. To zase chcete flánovat někde s kamarádama? To se řekne starýmu, to se těžte. No, je pryč. Stejně mi ho líto. Takhle si nedá říct. Však ono na něj taky trhne. No to nemějme starost. Pak si vzpomenete na mý slova a řeknete. Jo, jo. Jde pak. To pak je to platný. No právě. Pane, ostříhej cesty toho hříšníka. Pane, nenech ho padnout. Pane Hustoles, přinesou mi jogurt. Nic nepřinesu. Já mám hlavu plnou těžkého myšlení a vy na mě s jogurtem. Tak, to bychom měli. Spěcháte, slečno? O, ne. Co vaše paní matka? Už je zdravá. Je to mnohem lepší. To rád slyším. Opravdu. Slečno, jsem s vámi nad obyčej spokojen. Tak to mám radost. Že máte radost. Víte, já se vždycky těším, až vás uvidím. Opravdu. Jen co ráno vstanu, hned je mi líp, když si vzpomenu, že vás uvidím u psacího stroje. Víte, tak jsem přemýšlel a říkal jsem si, jak vás ještě více k naší firmě připoutat. I řekl jsem si, že musíte patřit k rodině. Opravdu. Vše jsem důkladně uvážil a věřte, že to, co vám teď řeknu, je otázkou celého života. Stenografujete, že? Ano. Píšete na stroj? Ano. A vůbec jste dáma bezvadné pověsti. Zkrátka, musíte se stát paní našeho domu. Víte, já se teď hrozně trápím při svém otce. On je dobrá. To je. Ale přivést ho na správnou cestu, to se mi bohužel nepodařilo. To ne. Tak mě napadlo, že co se nepovedlo mně. Mohlo by se podařit nám společně. Dovolte, slečno, abych vás požádal o ruku pro svého otce.
Možná vám připadá příliš velký věkový rozdíl, ale já vás ujišťuji, že otec je velmi, ale opravdu on je velmi zachovalý. Je to velice milý pán. Budete s ním strašně spokojená. A nejšťastnější ze všech lidí budu já, když řeknete své ano. Co si to o mě myslíte? Ale jenom to nejlepší, přísahám. Taková drzost. Já s váma končím s tou vaší firmou, pane... Štelkán, junior. Já vím. Přijměte moji výpověď. Ale to přece nemůžete. Pojďte dál, jen pojďte dál. Přináším vám posestry. Odložte si, potvoro. Prosím. Spadla mi záclona. To je snadná pomoc. Odjakživa jsem měl zálibu v domácnosti. A přece jste zůstal svoboden. Osud. Nenalezl jsem dámu svého srdce, která by chtěla se mnou ruku v ruce kráčet životem. Co není, může být. Právě proto přicházím. Vážená dámo, já jsem svobodný a vy jste svobodná. Já jsem vzdělaný a vy jste vzdělaná. Vy jste taková mírná a já jsem pomalej. Vy nejste žádná moderní a já taky radši sedím doma a přemýšlím. Vážená dámo, dejme to spolu dohromady. Já myslím, že to bude dělat dobrotu. Bylo to nabídnutí k sňatku? Tak jsem to myslel. To víte, když chytne stará stodola, to je žár. Posaďte se. Vaše jméno? Ale mě přece znáte. Hustoles, Karel, Jaromír. Stav svobodný nebo ženatý? Krista pána, svobodný přece. No, některé údaje bychom mohli nechat na potom, ale 5 korun dostanu hned. No, prosím. Upozorňuji vás, že mi patří 5% zvěna jakožto provize. Ano, to je mi známo, ale stejně koukám na to jako divej. Hned, když jste přišel prvně, jsem si řekla, to by byl pán pro mě. Charakter a drží se v míst. Ale nač ten protokol jako na úřadě? Nejprve povinnost a pak eventuálně to ostatní. No, nevím, Jarmelko, kdo přijde po vás, ale takový už to nikdy nebude. Ať si ta osoba nemyslí, že se jí bude obskakovat. Chceš svačinu? Máš mladý nohy? Skoč si. Děvenko, hlavně nezapomínejte omývat tělo studenou vodou. Zvolna a zhluboka dýchat podle učení Mazdazdánu. Někdy na sebe vzpomeneme a tak bude mezi námi vytvořena duchovní jednota. Děkuji, pane Julinku. Tak. Vy tedy vážně odcházíte? Ale já jsem to tak... No, ale když tady opravdu musíte... Napsal jsem vám krásné vysvědčení.
Dal jsem se na něm opravdu záležet. Jste moc hodný. Děkuji. Tak. Ale já vůbec nejsem hodný. Počkejte, to přece nemůžete. Chcete mi ještě něco? Ano, chci. Chci vám mnoho. Chci vám, kdybyste vy a já, kdybyste vy jako muž a žena, kdybysme... To má být nabídka k sňatku? Ano, to má být nabídka k sňatku. Počkejte. Podívejte, jak máte uvázanou kravatu. Bože, co já se s tím člověkem natrápím? Tak prosím, panství, poskutečně již novomanželé doprostřed. Pan otec vlevo zprávě. Přijměte, moje děti, několik slov do nového stavu. Žijte střídně a zdržujte se doma. Varuji vás před lehkomyslností a marnotratnictvím. Kde pak? Manželství je poloviční štěstí. Tak, tak. Já jsem z toho celá smrtelná. Já mám takovou radost, že bych za to nevzala i mění. A kdybych se dozvěděl nějaké nepřístojnosti, pak věřte, že zakročím s veškerou rozhodností. To víte, jsem sice dobrák, ale přísný, velmi přísný. Tak pozor, panstvo, vyletí ptáček. Nehýbat se. Promiňte, teď jsem si právě vzpomněl, že mám důležitou konferenci. Zpívat se. Thank you.